cestovatelem Petrem Bořilem jsme se tentokrát vypravili do Jordánska, kde se nachází skalní město Petra. Památka je od roku 1985 zařazena na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. Vznikla na území kmene Nabatejců. To byl národ, který se tady usídlil zhruba 200 let před Kristem a vydrželo jim to asi tak do 5. a 6. století po Kristu. Potom asimilovali a zanikli, takže to je další zaniklá civilizace. Město původně vzniklo jako pohřebiště v dokonale krytém místě, kde se setkávají tři údolí. Všechny stavby byly vytesány do pískovce. Do oblasti Edomských roklí, kde město Petra leží, vede úzká stezička mezi vysokánskými skalami, 2 až 3 metry široká, l Sík zvaná. A když ji projdeme, tak staneme před pokladnicí zvanou Elchazné naprostým skvostem této skalní architektury. Pověst vypráví o tehdejším vládci kraje jako o velmi obávaném zloději, který přepadával a okrádal procházející karavany. On měl jakéhosi džina z vlávy a tomu poručil, aby tady postavil neskutečné poklady, skalní hrobky. Lidem se ale nelíbilo, že jejich vládce má hrobku nejkrásnější a největší a tak ho zabili. Lidé ale zapomněli, že džin slouží pouze tomu, kdo ho do lahve uzavřel. A když pustili džina z lahve, tak on začaroval celé skalní město Petru. A ta tady čekala až do roku 1812, kdy švýcarský archeolog Burghardt objevil. A my dneska můžeme se dívat na něco tak krásného. Petra se z města mrtvých stala jedním z překladišť zboží. Vydejme se tedy po dávných stopách karavan. Už vedle Elchazné pokladnice, kterou vidíme hned, tak výjdeme z úzké soutěžky síku, je tam potom skalní divadlo pro zhruba pět tisíc diváků a potom další úžasné hrobky, které jsou v pravé části hlubokého skalního údolí. Tady najdeme hrobku korinských, najdeme tady další velikánskou pokladnici, která ale v druhém a třetím století byla přeměněna na křesťanský chrám. Vysoko nad údolím stojí další krásná památka, hrobka ad deir zvaná klášter. Obrovský klášter, skoro 40 metrů vysoký, ke kterému musíte vystoupat po osmistech skalních schodech. Z tohoto místa je krásný výhled do údolí a na dalších zhruba 30 památek. Dnes je Petra turistickou atrakcí Jordánska. Světoznámé město se v roce 2007 zařadilo mezi sedm nových divů světa.